Dobrý večer, já vás vítám na jubilejním 25. semináři Unie grafického designu. Tentokrát je téma trošičku odlišné, než jsme měli dosud. Já jsem se kdysi dávno bavil s Radkem Sidunem, který je spoluautorem časopisu Komfort, že by se rád podělil o své zkušenosti, jak se na české scéně vydává nezávislý časopis, který se sice přímo grafického designu netýká obsahově, ale v redakci nebo v redakční radě je řada lidí, které grafický design zajímá nebo kteří ho přímo dělají. A já jsem rád, že nakonec pozvání přijali a tentokrát dokonce hodně narychlo, protože původní téma květnového semináře bylo jiné a právnička nám odmítla účast, nemohla, takže jsem byl rád, že pánové z Komfortu byli tak laskaví a byli ochotní připravit si přednášku, prezentaci poměrně rychle. Já vás poprosím o jednu věc. Semináře jsou nahrávány a abychom případné dotazy z publika slyšeli nebo byly nahrány na tom pásku, byli slyšet, tak prosím, ptejte se na mikrofon. To znamená, budete-li mít nějaký dotaz, zvedněte ruku a já vám přinesu mikrofon, protože jinak na tom záznamu bude ticho. Tím zároveň avizuji, že semináře jsou nahrávány. My semináře postupně zveřejníme na YouTube, budou k dispozici veřejnosti zdarma. Nejprve mají záznam k dispozici členové Unie grafického designu, kteří po zaplacení členského příspěvku 2000 na rok mají přístup ke všem záznamům všech dosavadních 25 seminářů. To je regulární cena, máme i studentskou cenu nebo přidružené členství pro lidi, kteří nedělají přímo grafický design. A od, myslím, že 20. semináře nebo od 21. semináře budou všechny záznamy v profesionální kvalitě i na YouTube, ale potrvá nám prostě několik měsíců, než ty semináře dáme do pořádku, nebo než respektive ty záznamy se stříháme a budou profesionálně připravené ke zveřejnění na YouTube. A zároveň budeme dávat na YouTube se zpožděním proti členstvu. To znamená, že nebo členové dostanou pozvánku nebo dostanou odkaz na ten seminář dřív než veřejnost. Ty první semináře budou zveřejněny s naším novým webem, takže prosíme o trpělivost, asi za 2-3 měsíce snad už by mohl náš nový web být a mohli byste se dočkat profesionálních záznamů těch prvních asi 4 nebo 5 seminářů. To je asi na úvod všechno. Já vás tady vítám a hlavně vítám Pavla Turka a Radka Siduna, kteří co nevidět začnou s prezentací, kterou si pro vás připravili. Prosím, přivítejte je. Dobrý den nebo dobrý podvečer, já jsem Radek Sidun, jak mě už Filip Blažek uvedl. Tohle je můj kolega Pavel Turek. Já tady zastupuju tu grafickou část, tu produkční část, jakým způsobem se ten časopis dělá a proč a jak vypadá. A Pavel je tady kvůli té obsahové části, to vlastně, tedy co tam je a proč by to tam mělo být. Kdybyste měli chuť se na cokoliv během toho, o čem budeme mluvit, zeptat, tak se zeptejte, my vám podáme mikrofon, jak jsem byl instruován, a můžeme to prodiskutovat rovnou, než abyste si tu otázku museli čekat až nakonec a pak ji třeba zapomněli. Já poprosím Pavla, aby asi začal s tím pozadím, proč jsme začali tohle dělat a co nás tomu vedlo. Tak já bych chtěl poděkovat za pozvání na tenhle ten výjimečný jubilejní 25. sraz, to je skvělý. Taky je skvělý, že je vás tady tolik, což jsem já nečekal. A tak já to odstartuju historií, proč vlastně časopis Komfort začal vycházet, jaký to mělo důvody, protože mám pocit, že my jsme se generačně nebo ocitli v takový zajímavý situaci nebo v takovém váku, že vlastně ten zpřízněný redakční okruh, který ten časopis vytváří, v tom jádru tvořili lidi kolem 30, konkrétně to byl, nebo k tomu se dostanu později, ale v podstatě celou tu generaci, která nějakým způsobem se do toho Komfortu zapojila v té první linii, v té první fázi, což je, jestli se nepletu, tu rok 2008, 2008 vyšlo nultý číslo a v podstatě taková zásadní inspirace pro to, proč jsme se rozhodli ten časopis tvořit, byla jedna a pak ještě druhá. A ta první inspirace nebo takové první nakopnutí bylo v tom, že my všichni, co právě jsme tak nějak spojení tím časopisem generačně, hrozně ovlivnil časopis Živel,
v 90. letech, když jsme se s ním setkali v polovině 90. let, a pro spoustu z nás to bylo velký zjevení, pro mě třeba, jelikož já pocházím z takové menší vesnice za Prahou, tak to byl v podstatě kulturní šok, když se mi ten časopis dostal do ruky, nehledě na to, že to byl takový časopis, kde třeba já jsem se poprvé dozvěděl o tom, že existuje něco takového jako internet, jo, což je taková bezvadná věc, kterou dneska používá spousta lidí, ale dřív jsme si o tom četli v časopisech. A to byl takový jeden z mých, jako to byl jeden z takových jako zasvěcujících momentů do nějaký nezávislejší časopisecký scény a časopiseckýho provozu, který v podstatě vyústil v to, že zkrátím to. No prostě ten časopis Živel v jeden okamžik přestal vycházet a my, jelikož já jsem třeba měl to štěstí, že pak jsem se na chodu časopisu Živel podílel někdy v letech, řekněme 2005 až 2007 a Radek s Olgou, který mají dneska jako na starosti tu podobu komfortu vizuální, tak zase paralelně ještě byli zapojený ve vydávání časopisu Hype a k Živlu jako takovému časopisu měli taky hodně blízko. A tak jsme se vlastně ocitli v situaci, kdy tady ten časopis nebyl a nám přišlo, že tady je nějaká znatelná, citelná díra na tom trhu, že je tady určitý vákuum a že určitý publikum najednou se nemá k čemu vztáhnout a nemá vůbec žádnou platformu, na který by se mohlo potkávat, protože to je jako, teď zase budu mluvit jako předinternetový člověk, který chápe časopis jako nějakou platformu, kde se jako určitá zájmová skupina, která má nějaký společný jako estetický nebo názorový cítění, může potkávat a sdílet ty věci a sdílet ty svoje názory a docházet k nějakým jako, a ten časopis se stává katalyzátorem nějakého názoru nebo myšlení, tak najednou jsme zjistili, že tohle tady není a pošili jsme si ještě jedný z takový zajímavý věci, že kolem nás čím dál tím víc přibývá zajímavého dění právě v oblasti vizuální kultury, že najednou přibývá jako kreslířů, fotografů, malířů, grafických designérů, který my pokládáme za zajímavý a já to teď k tomu zahraju, co tady do autu, a který my nějak pokládáme za zajímavý a připadá nám škoda, že většinou je to generace naše nebo mladší a jejich práce končí poměrně nepovšimnutý, nepřekračují mantinely školních výstav nebo maximálně nějakých klauzur a nám to přišlo škoda, protože jsme byli svědky takového hemžení, který bylo hrozně inspirativní, ale měli jsme pocit, jako, že to dál nevede, že nějak tady neexistuje platforma, která by byla schopná, a to je něco, co se právě daří časopisu jako médiu ze všeho nejvíc, jako já nevím, jestli, no to je jedno, prostě, že tady chybí ten formát, který by dokázal tohleto dění nějak zmapovat, dokázal by ho dát dohromady, dát tomu jeden nějaký jednotný tvar a ksicht a prostě to poslat dál nějakému publiku, který by se to třeba mohlo líbit úplně stejně tak, jako se to líbí nám, co tady vytváříme. Jo, my můžeme, jo. Tak. Tohle je takovej, jako tohle ten slide já mám hrozně rád, co blbou ho ukazujeme, a to je jako názorná ukázka toho, jak dobře je tady chápána ta nezávislá časopisecká produkce a v jakých bezvadných jako kontextech se může objevit. Tam někde mezi časopisem Lolity a DVDčkem Idol můžete vidět číslo časopisu Živel, který byl věnovaný queer problematice. A to opravdu v takovým jako, řekněme, fundovaným základu s přihlédnutím k poznání gender studies a queer teorie a tak podobně, ale jako důležitý je, že tady je to pořád zapojený mezi porno.
A to je, jako, to je náš startovní bod. Jako, tady jako, asi nic neilustruje líp to východisko toho, jak máme pocit, že je tady desinterpretovaný nezávislý vydávání časopisů. Nic to neilustruje tak dobře jako tohleto. A takže tady prostě jsme v roce 2008 začínali v regálu s pornem. A řekli jsme si, že budeme dělat časopis, který jehož vlastně definice je strašně jednoduchá. Bude to z velké většiny vizuální časopis, bude tam grafický design, budou tam fotky, budou tam malba, ilustrace, protože máme pocit, že se to zrovna teď tady děje a my chceme být nějak součástí toho dění a chceme ho nějak jako shromáždit a pomenovat. A taky jde o to, že ačkoliv všichni z nás tak nějak pošilhávají po tom, co se děje venku a tak jako by je to baví a zajímá a říkáme si, že tam venku, jako tam, jako, když vyjedeme na západ, jak to tam skvěle funguje a že to je škoda, že tady to taky takhle nějak nefunguje, tak jsme si řekli, že prostě uděláme takový časopis, který bude vypadat jako tam venku, ale zároveň se zaměříme ve sběru na to, co je tady doma a že budeme lokální. Takže já nevím, jestli se můžeme ještě vrátit na, nebo nemůžeme se vrátit v tom sled. Takže jsme začali třeba tím, nebo tímhle jsme nezačali, já to říkám jenom, aby jste to vnímali jednodušeji. A tohle je malíř Vytiska, který je jako z tak mladší generace, než jsme my, a je na něm fantastický to, že vlastně kombinuje v té malbě takový jako relativně progresivní styl s takovýma jako valašskýma krojovanýma chalupama a motivama a to je tak nějak jsme se cítili i my jako rozpolcený mezi krojem, chalupou a globalizovanou společností. A můžeme dál. Tohle je taky jako další fantastický případ toho, jak lokalizace může proniknout na nějakou světovou scénu a to je materiál věnovaný takovému neunavnému sportovnímu fanouškovi, který žije někde v Jihlavě, jestli se nepletu, říká si Kloka, na jeho životní náplní je jezdit po světě na důležitá význačná sportovní klání, jako jsou olympiády, světové šampionáty, lyžování a tak podobně. A tady ho můžete vidět po boku jako největších fotbalových borců. A nebo jak dobíhá na olympiádě v Aténách maraton, na který teda on samozřejmě nebyl registrovaný, někde si ukrad ženský dres, nebo respektive číslo z ženského dresu. A japonská závodnice, která nedoběhla. No, tak jí sebral číslo a doběh to. No. A tak tímhle stylem my to táhneme a můžeme dál. A tady prostě tohle je jako Karel Gott, jak jistě poznáváte. To není posmrtná maska, jak slyším z publika, i když asi, nevím, jako vypadal by pešácky, ale tohle to je odlitek do Voskového muzea slavných osobností. Takže to podle, vlastně jsme sehnali sochaře, nebo, který vyrábí tyhle ty předobrazy těch celebrit, který pak končí ve Voskových muzeích a ten to samozřejmě dělá bez vlasů, takže to, nebo já nevím, jak Karel Gott vlastně dneska vypadá. A můžeme dál. A tady úplně jsme v té situaci toho jako největšího a nejinvenčnějšího krásného lokálna, kdy se nám podařilo získat k publikaci výborný soubor takový vernakulární lidový tvorby, a autoři jsou Michal Cihlář a teď jsem nás dostal do úzkých. A Veronika Richterová. Tak je to na mikrofonu v záznamu teď. A ty se věnují právě sbírání tvorby těchto těch anonymních tvůrců a hrdinů, který recyklují PET lahve a dávají jim další významy tady v tomhle případě. Pětní. No a tady jsme zase zabrousili někam jako houby do toho jako českého přínosu světové televizní tvorbě. Tohle je seriál Návštěvníci a já nevím, nakolik jste se obeznámení
s tím mladým seriálem, oni to docela často reprízujou. A tohle to je tajný deník Adama Bernau, který tam hraje docela důležitou roli, protože to je ten důvod, proč se vlastně lidi z budoucna vracejí do minulosti a chtějí se dopátrat toho geniálního matematického algoritmu, který by zachránil Zemi před úderem meteoritu. No. Takže já nevím, jestli ten důvod, proč se vracejí do minulosti, jsou ty prsa vlastně. Já bych ještě možná tady doplnil, že tady se trošku potkává právě ta naše lokální tvorba, ale jako zároveň ten mezinárodní úspěch, protože my jsme třeba měli prezentaci ve Švýcarsku, kde jsme teda museli najít originál, překlad názvu, což je, myslím, Die Besucher, nebo nějak tak, Pavel mě asi opraví. A tam to všichni znali a ocenili, že jsme to prostě vytáhli takhle zpátky, takže tady jsme vlastně byli úspěšní, jsme šli do archivu, ale pořád jsme byli vlastně propojený jak s tím zahraničím, tak jsme se týkali toho, jako jsme použili ten lokální materiál. A to jsou vlastně jenom další případy toho, jak abyste tak nějak, jestli jste ten časopis nedrželi v ruce, tak abyste nějak nasáli tu naši veselou linii. My vlastně tady je možná docela zajímavý, co se týká toho obsahu, je, že se my můžeme, my jak se snažíme sledovat ty aktuální trendy toho, co se zrovna v tu dobu dělá a je nejzajímavější, tak vlastně nejsme přesně schopni ovlivnit, co to bude. Takže jsme zjistili, že postupem toho času se některé ty čísla převažuje poměr, třeba víc ilustrace, víc fotografie, což je docela zajímavý, že tohle to je z čísla, myslím, 0,5, Olga mě opraví, máme trochu zmatek v číslování, já se v něm furt nevyznám. A to bylo číslo, které bylo primárně celý ilustrovaný a hodně lidí se nás stalo vlastně, jestli jsme se soustředíme už na tu ilustraci a tu fotku opouštíme, vůbec ne, ale to se prostě takhle sešlo a to je zajímavý fakt, jak vlastně my ten obsah nemůžeme vlastně úplně ovlivnit, že vlastně se sbíráváme to, co je. A je taky zajímavý, že jak jsme začali úplně vlastně jako parta kamarádů, tak to původně vlastně nastalo tak, že jsme šáhli do těch, jako do těch nejužších okruhů, který máme a tohle to je třeba fotka Dušana Tománka a vlastně jsou to ty nejznámější jména, dostali jsme se od těch jakoby známých jmen přes ty trochu jako méně známý, což byli jejich kamarádi a dneska vlastně většina obsahu jsou lidi, kteří jsme nikdy neviděli a pouze jsme si je našli přes nějaký jako jiný komunikační kanál nebo přes lidi, kteří znají toho a toho. Tak to je docela zajímavý, že od toho jakoby úplně lokální party se nám to rozrostlo a začíná se ta síť budovat a začínáme, jako dosáhneme už na skupinu lidí, kam bychom se normálně asi úplně nedostali. Tohle to je vlastně fotka Vaška Jiráska, což je z prvního čísla, což vlastně jenom dokazuje, s jakýma jménem jsme začínali. A tohle to je třeba ukázka toho, myslím, předminulého čísla šestky, jak vlastně ty autoři se najednou promíchali, jak se tam potkávají vlastně úplně mladý neznámý jména se současnými autorama, který jsou už jako etablovaný a víceméně známý, jak tady, tak vlastně i v zahraničí. My se snažíme ten komfort dělat tak, aby zároveň to byla určitá prezentace těch autorů, aby ty jejich práce byly vidět a je to vlastně šance toho, jakým způsobem my všichni můžeme vidět, co oni dělají a zároveň v tom zahraničí. Je to skvělá příležitost, jak ty práce jsou vidět a nás třeba těší, že už se dostavují první úspěchy. Tohle to je třeba náš kamarád Jiří Karásek, což je také člen redakční rady. On je normálně grafický designer a vůbec nefotí, ale nakonec mu to vyšlo až na 8. místo na ceně Czech Grand Design jako fotograf roku. To nás hodně potěšilo. Já vůbec nevím, jestli si to focení pamatuje, to on fotil po nějakém večírku v New Yorku a podle mě vůbec neví a našel to potom za pár týdnů ve foťáku. Ale ještě na tom legriční to, že se dostal do tak prominentní party, jako je Jiří Turek, Adam Holý, Dušan Tománek a Vašek Jirásek, přestože není fotograf a to jenom vlastně ukazuje, v jaký zoufalý situaci se na tom českém trhu nacházíme. Jak jsme mluvili o tom, ona nám je hodně vyčítáno, že nemáme nějaký zásadní kurátorský výběr těch věcí, ale my máme pocit, že těch věcí vzniká tolik na různých polích, že je zajímavý vlastně v tu chvíli aktuálně zachytit to, co se dělá. A zároveň je i hrozně těžký odhadnout, co vlastně se časem prověří, že byla správná cesta a to, co vlastně vyšumí. My jsme se o tom bavili minulý týden s Pavlem, když jsme připravili tu prezentaci, tak jsme se vlastně shodli, že jsme jako vyrostli v těch 90. letech na tom serialu Dimsy a McPeace, který nám přišel jako naprosto fantastický. Jako.
A stejně tak se nám líbily ty profesionálové. A dneska se ukázalo, že, ta, že ten přístav byla úplně slepá cesta, je to úplně blbý, když se na to dneska díváme. A ty profesionálové jsou pořád dobrý. A to je jako velký úskalí té naší práce, že, nej, že vlastně je hrozně těžký odhadnout, co se časem potvrdí a co vlastně funguje, bude a co ne. No, takže my nevíme, jak ten časopis zestárne, no, jako takhle, jako nevíme, jestli dopadne jako profesionálové nebo jako Dempsey a Makepeaceová, a který jim to stáří nesluší úplně, ale to není, jako v podstatě třeba pro mě tohle to není úplně věc, která je nutně ve hře, nebo jako není to takový ten nejpalčivější problém, protože já bych se vlastně ještě vrátil k tomu zadání, že ten komfort jsme startovali i s tím, že to primárně nebude časopis žádný zájmový skupiny, že to nebude médium, který bude se snažit reflektovat nebo kontextualizovat jakýkoliv to médium, který tam je. Takže nebudeme tam rozebírat formální stránku fotografie, ani tam nebudou texty, které se budou přibližovat kunsthistorickému pohledu na věc, nebo tam nebudou texty, které budou primárně vystaveny na biografii jednotlivého autora. A tohle všechno jsme se snažili z tohoto časopisu vypudit, protože nám to přišlo jako ani ne tak jako zbytečný, ale spíš, že by nás to netěšilo takhle dělat, že každý ten komfort je dělaný tak, aby to byl spíš zážitek si to prolistovat, než abyste se opravdu, abyste dostali nějakou jako informační nálož teoreticky zarámovanou, což teda jako ne, že by se teda úplně nestalo, že by se třeba tam čtenář něco nedověděl, ale není to zásadní. Prostě jsme jako rozhodli jsme se, že nebudeme jako tribunou žádného z těch médií a vyhneme se jakýmukoliv odbornému diskurzu, který je spojený s malbou, s fotografií nebo s ilustrací, protože nám přišlo, že toho bude jako účinná, že když to takhle uděláme, tak to bude účinná forma, jak vlastně všechny ty výrazové prostředky dát dohromady a nechat je působit v jednom tvaru, takže pak je takový jako oblíbený rčení nebo taková věc, kterou já jsem byl zvyklý psát do každé žádosti o grant, a sice to, že ten komfort je cosi jako galerie do kabelky nebo něco, co vám má primárně poskytnout spíš nějaký vjem a pocit, než že byste odcházeli z přehlešlí tvrdých dat. Jak jsem říkal na začátku, já tady zastupuju tu designovou část, ale nejsem, já ten časopis ve skutečnosti neupravuju sám, ale upravuju s Olgou Benešovou, kterou jsme taky zmínili, to sedí tady v první řadě, ona je úplně blízky, sedí v první řadě, jako jedničkářka. A ten design, ta věc toho designu je docela zajímavá, protože ten časopis je obsahuje spoustu různých materiálů, který se k sobě třeba často špatně skládají a my se trošku domníváme, že by ta úprava měla být spíš o těch samotných věcech. A pro nás je docela zajímavý to, že my jsme se rozhodli, že vlastně takřka popřem to svoje designerské ego a vlastně ten design tam takřka jako tlačit nebudeme, aby ty věci prostě byly, aby ty věci mohly vniknout tak, jak v té síle, v jaký je. Takže my jsme vlastně se soustředili jenom čistě na tu typografii. Protože ve skutečnosti to, co my těch prvků tam máme tak málo, že to písmo je vlastně to jediné, co ten design nějakým způsobem může určit. A zároveň tím, že my nemáme nějaký ambice sledovat jakýsi speciální trend, nebo nemáme ani důvod se tvářit, že bychom měli nějak vypadat a hlásit se k nějaký skupině, která třeba na sebe váže určitou vizuální podobu, tak je to pro nás zároveň takový zoo, kde si zkoušíme různé abecedy, které se jinde dají dost těžko použít. Jak vlastně Filip někde prohlásil nebo napsal, že používáme písma z kategorie, které by nikdy nepoužil. A já jsem tohle vlastně vzal jako kompliment. A tím, že ono to vypadá celkem jednoduše, ale my jsme si najednou uvědomili, že mnohdy v hledání toho písma, té abecedy, je vlastně kolikrát ten nejdelší proces, který s tou Olgou
vlastně máme, že těch písem je tam tak strašně moc, že a teď řešíme, jestli to může nějakým způsobem by mělo korespondovat s tím obsahem, nebo nemělo. Těžko říct, jestli je tam nějaký jako konkrétní záměr, spíš tak, jakoby pokud máme pocit, že tahle věc je neviděná nebo něčím svěží, tak ji tam vlastně dáváme. Zase, že ty skladby, jakým způsobem jsou ty věci upravené, je docela zajímavá věc, že my jsme zároveň i editoři toho časopisu, takže k těm věcem máme je hrozně těžký mít těm věcem odstup, protože tím, že ty věci zadáváme a jsme součástí té skladby a výroby, tak nám chybí ten odstup v tom, co vlastně, kde jsme zacyklený v nějakém svém světě a kde nám unikají nějaké souvislosti, jak by ta věc měla být ve skutečnosti prezentovaná. Z začátku byl docela dobrý, že ten časopis, já jsem původně nebyl členem té redakční rady, já jsem vlastně ten časopis jenom upravoval. A tím, co Olga členkou té rady byla. A fungovala nám docela jedna věc, že já jsem v tu dobu pobýval nějakou dobu v zahraničí, takže jsem se nikdy ani těch schůzek vlastně neúčastnil. A Olga vlastně jenom přijela, přivezla ten balík těch dat, začali jsme to skládat a já jsem v tu chvíli začal hrozně prskat, že to je přece úplná blbina, že to vůbec nejde takhle a tak dále. A to bylo docela zajímavé, že to hrozně fungovalo, že ten člověk, který to upravuje, tak k těm věcem tam vztah vlastně nemá. Ale to už jsme bohužel opustili, protože už vlastně jsem členem té rady, takže tím se nám ta úprava trošku zkomplikovala. A co se týče třeba nějaký komunikace, jakým způsobem ta věc osloví třeba v tom regálu toho čtenáře, tak my jsme tu první linii těch časopisů se tvářili jakoby hodně nedesignově a vlastně jsme se tam, jako, jak jsem mluvil o tom, že jsme se snažili maximálně se upozadit, tak se nám to povedlo tak, až že bylo hrozně těžké vůbec podle obálky identifikovat, co se jedná. A u čtvrtého nebo pátého čísla do komfortu vstoupil Mario Corradini, který tu úpravu dost ovlivnil a začal ty obálky řešit úplně jinak. A kromě toho, že ta obálka vypadala jinak, tak zvolil i jiný materiál a použil takovýhle, jak tady můžete vidět, to parádní lamino kůže. To je lamino vzor kůže, pokud se nepletu, se tak jmenuje. A zvláštní je to, že v tu chvíli, kdy se ta obálka změnila, tak prodeje stouply dvojnásobně. A obsah je víceméně podobný. Úprava je vlastně taky podobná, akorát, že jsme neměli typografii na praporek, ale na střed. Písmo bylo vlastně podobně hnusné jako předtím. Ale ta obálka to prodala. Já bych tomu v životě nevěřil, že to může mít takovýhle vliv specificky u takového časopisu, který je primárně zaměřený na takovouhle oblast, kde očekáváme, že ten čtenář bude trochu vnímavý. Ale vůbec ne, ty to budou podle obálky. Jako. Takže jako, nám z toho vyplynulo, ano, obálka prodává víc než obsah. Tady vlastně ukázka toho, jakým způsobem ty písma vybíráme, jak to probíhá ten proces a tyhle těch papírů my máme několik desítek většinou, než se nakonec rozhodneme pro nějakou tu abecedu. Co se týče těch písem, které už existují, tak my jsme se pokusili u toho aktuálního písma zkusit čáhnout někam do abecedy, která ještě vlastně vůbec publikována nebyla. Tohle je ukázka obálky knižní edice, kterou upravoval Jiří Radhouský a my jsme tam našli tohle hezkou abecedu a rozhodli jsme se, že ji zdigitalizujeme. Takže jsme vlastně teďka po nějakých 20-30 letech první, kdo to písmo vlastně vytáhli a použili ho ještě vlastně pro takovýhle projekt, na což jsme hrozně rádi. Já si nejsem jistý, jestli se nám podaří vytvářet pro každý číslo novou abecedu. Já bych si to přál, ale byl bych v tom trošku opatrný. Já nevím, jestli třeba Pavel chce ještě mluvit něco k té textové části. Já k tomu něco řeknu, ale já bych se tě chtěl zeptat teď. Jak jsi tady měl spoustu těch písem, jo, na asi těch 5 slajdů zpátky, tenhle. A to já vůbec nevím. Jak to děláte? Ty jako přes den sedíš a přijde ti do ruky písmo a říkáš, tohle je hnusný, to si schovám pro komfort, nebo... Ale ono to tak jako trochu jako je, jo. Já jsem dřív měl složku hnusná písma a tu jsem pak přejmenoval na zajímavá písma. A teď je to složka komfort písma. A,
Ale je to v podstatě takhle, že já se v tom dost hrabu, jakože tím, že se na to písmo hodně soustředím, tak primárně mi furt jede v hlavě ten projekt a na boku, jakože se to, jako mám na ty svizy soustředit, že jakmile vidím nějakou zimou věc, tak ji prostě si dám stranou a už si to tam skládám, ale přesto, že jako furt ty věci se pořád sbírají, takže ten proces je strašně, strašně dlouhej. Děkuju. A já se vrátím jenom k té textové části, která je vlastně v tom komfortu okrajová a vzhledem k tomu, že je okrajová, tak už od začátku, kdy jsme ten časopis začali dělat, tak nám přišlo škoda vlastně s tím textem nepracovat tak, že jsme si prostě řekli, proč to neudělat dvojjazyčný, jako už hnedka od začátku, protože nám přišlo, jakože to zadání nebo taková ta úvaha byla poměrně jednoduchá, že se podíváme na to, co se tady děje ve nějaký té jako aktuální výtvarné oblasti. To je obrazové vyjádření, takže v zásadě nemáte úplně moc velkou jazykovou bariéru. Je to 70% toho časopisu, tak jako fajn, dobrý, tak když už to máme pohromadě, tak bychom to mohli zkusit nabízet někomu za hranicema a proto jsme se vlastně rozhodli, že ten časopis už od začátku uděláme bilingvní a jde nám ho udělat bilingvní, protože je na tu textovou část poměrně tenkej, ale neznamená to úplně, že na to prdíme, jo, na ty texty. Takže kromě toho, že tam jsou i takový skromný profily autorů, tak po jako určitých zkušenostech si dáváme záležet na to, aby v každém čísle byl nějaký rozsáhlý rozhovor s osobou, která by mohla být pozoruhodná, ale nevejde se vlastně do toho rastru současného mediálního provozu a pak ještě takovým jako takovou tradicí, která je čas od času, někdy nám vypadne z čísla, někdy tam je jsou povídky, kdy tam je jako jeden prozaický text většinou. A ten rozhovor, jenom abych to nějak přiblížil, tak měli jsme tam rozhovor třeba s patologem, soudním lékařem, to mělo velký úspěch, to bylo nádherný. Jako, no, ten to doporučuju. A pak ještě velký hit byl s pokrovým hráčem, profesionálním, respektive člověkem, který hraje poker online a je schopen se tím uživit i tím zbankrotovat a pak se tím zase postavit na nohy a zase padnout na hubu. A vzhledem k tomu, že ty rozhovory tam mají poměrně velkorysý prostor, který pak překračuje rámec běžného českého časopiseckého provozu, tak to vznikají z toho docela takový jako plastický vystínovaný portréty. To je jako textová samochvála teď tady. Možná tady je celkem legrace. V ten poslední rozhovor, nebo vlastně ty dva rozhovory, který jsi zmínil, právě dělal Rodriguez s Ondřejem Formánkem, myslím. A oni ten rozhovor poslali, když ho udělali, aby ho Pavel zeditoval a Pavel tam upravil pár věcí zkrátil, ale víceméně ten text byl tak, jak byl. A Ondřej pak volal zpátky, že jsme mu neposlali tu seditovanou verzi, jako, že tomu nerozumí, že tam jsou ty věci, které tam on má. Jako. Já si myslel, že to je chyba. A to si myslím, že zásadní moment v tom, že jako, tam je ten prostor těm autorům je úplně volný. Jako, my jim dáváme důvěru v to, tu důvěru, že to zvládnou a chceme to od nich tak, jak to oni mají a snažíme se do toho vstupovat opravdu jenom minimálně. A samozřejmě, že se stane i to, že někdo tu důvěru zklame. Že? To je docela zajímavá věc, jak tohle to řešit. Že my jsme hodně hrdí na to, že hodně těch materiálů, které tam jsou vytvořený přímo pro nás. My se buď snažíme otisknout věc, která nebyla nikde publikovaná, ale už je hotová, což nám nevadí, ale jsme ještě rádi, když někdo nám udělá přímo něco jakoby na míru, řekněme na nějaký lehký zadání.
lehký zadání, myslíme v tom, že to věc, kterou jsme nezmínili, tak ty čísla jsou vždycky tak trošku jako tematický. Každý to číslo má nějaký podtéma. Ono není úplně důležitý, ale řekněme, že to je takový startovní můstek, jak se ty věci dají vybírat a kde vlastně začít. Když pak zjistíte, že tam třeba jsou věci, které s tím tématem úplně nesouvisejí, anebo s ním souvisejí jenom okrajově. Příklad může být třeba právě ten patolog, to bylo v čísle na památku, myslím. Jo, mohlo být. No. Další věc, která asi bude spoustu lidí zajímat, tak to jsou finance. Jak se takovýhle projekt dá vůbec uřídit? To schéma bylo celkem jednoduchý v době, kdy v tom roku 2008, kdy jsme se rozhodli, nebo vlastně, jak jsem zmínil, já jsem nebyl přímo u toho podpisu, jak se vlastně Pavel a Olga, Tomáš Luňák a těch lidí vlastně bylo víc, teda asi bylo dlouhý vyjmenovávat, tak se domluvili, že do toho půjdou a dali peníze dohromady a sebrali peníze dohromady na výtisk prvního čísla. A takhle se vlastně začalo, že tu věc vlastně financovali přímo ze svých peněz. Následovalo to žádostí o grant, který byl udělen. Takže se z části samozřejmě to ještě dotovalo z těch soukromých našich zdrojů. Část dotoval grant, který samozřejmě nepokryl zdaleka všechny náklady. A tím, jak jsme se postupně vyvíjeli, tak to je docela zajímavé, že každý nový číslo je vlastně mnohem větší, takže nám narůstá počet stran a tím pádem nám narůstají náklady. Takže jsme potom to museli kombinovat granty a inzerci. Naštěstí už jsme to nemuseli dotovat sami, protože se začaly vracet nějaký peníze z prodejů. Takže jsme nějakou dobu to dokázali z těch grantů a ty inzerce uřídit. No a dneska jsme ve fázi, kdy už jsme bez grantu, takže to budeme řídit vlastně jenom z inzerce a je to určitá další etapa a výzva, jakým způsobem se takovýhle projekt dá dělat. Hodně lidí se nás ptalo, jak se takovýhle projekt dá distribuovat. Tohle to je ukázka toho, na co se třeba dá narazit. Pavel mluvil o té dvojazyčnosti, tak my jsme to původně měli koncipovaný tak, že ten časopis byl celý česky a ta zadní část, tam bylo vlastně ten přehled celý přeložený do angličtiny. Ale nás se lidi neustále ptali, proč to nevychází ještě v angličtině, když ona tam byla. Tak jsme to řešili touhletou samolepkou, kterou jsme nalepili na všechny ty čísla, které jsme do té doby vydali. A to nějak nezabralo, takže jsme potom museli tu typografii řešit tak, že je opravdu čeština vedle angličtiny, což je hrozně náročný na úpravu, to tady spoustu lidí asi ví, jako kolik to dá práce. A pak jsme taky přemýšleli o tom, jakým způsobem by se to číslo mělo jmenovat. Tohle to je vratka z galerie Langhans, kde museli ten komfort, kterým se jmenovala zadarmo, takhle celý přelepit, protože si to lidi brali. Takhle vypadá ta dvoujazyčná úprava vlastně. Takže těch úskl je tam spoustu. A taky distribuce takhle vypadá. Také distribuce takhle vypadá, to je pravda. Důležitý, my se snažíme, my nemáme nějaký zásadní velký distribuční plán, my to děláme vlastně naprosto punkově, obrážíme různý zinféry a ptáme se těch různých prodejců bookshopů a galerijních domů, který ty krámy s těma knihama a časopisama mají, tak se jich ptáme napřímo. To znamená, že pokud jedu někam na dovolenou nebo kamkoliv jedu, mám s sebou trošku plnou komfortu a jakmile vedím galerie, tak tam naklušu, ukážu jim to, jestli ho nechtějí, oni řeknou, že chtějí, vypíšu rodák a pár jich tam nechám. To je trošku jako ve středověku, jsem myslím, takhle jako ty věci distribuovali. Ale je to náramná legrace, protože se člověk dostane do kontaktu se spoustou lidí a teďka se vlastně nám zpětně vrací velká hromada autorů, kteří to díky tomu v zahraničí to viděli, díky tomu, že tam jsme a chtějí, abychom ty věci u nás v tom časopise publikovali. Ale jak říkám, takovýhle časopis se distribuuje strašně těžko a nemůžete čekat, že by o to chvíli projekt měl zájem nějaký jako větší distributor, který by to redistribuoval do celé evropské sítě. My máme takový vlastně v Americe, a kde je distributor, který jsme na Ubiquity, myslím, a ty zásobují ty menší obchody s tou řekněme, jako méně závislou, s tou jsou nezávislou scénou, tak tam jsme v různých státech těch Spojených států, my vlastně ani přesně nevíme, kde jsme, protože ono se to jako tak různě migruje a to nám na to vlastně přijde zajímavý, že my vlastně nevíme, kde se ten komfort v tom světě dá sehnat.
Vy víme možná, že v Japonsku se to nedá, protože s těma kolegy komunikujeme napřímo, ale kde to je v Americe nebo i v samotné Evropě vlastně vůbec nevíme, protože se to mnohdy ty krámy rozdávají mezi sebou, že polovinu nákladů pošlou někam jinam, takže pak se stane, že já jdu do nějakého obchodu a chci jim nabídnout komfort, držím ho v ruce a oni se mě ptají, jestli si ho beru taky k těm novinám. Jako já říkám ne, že je můj a oni pak se přetahujeme a oni už ho tam mají, a aniž bychom věděli, že by ho tam měli mít. Tohle je ukázka, kam jsme se dostali s komfortem. Teď jsem mluvil o té reakci toho zahraničí, kde máme úspěch. No a tady jsme zase u domácích úspěchů, tohle to je právě to třetí číslo zadarmo s podtitulem a to má na obálce peruánskou takovou světici La Sarita Colonia, což je v tom kontextu, to je taková jako patronka taxikářů, prostitutek a ilegálních migrantů. A tohle to jako z našeho pohledu to bylo spíš jenom takový estetický gesto to dát na obálku, ale právě jako jak ta obálka je důležitá, jak jsme se dozvěděli, že kůže je přitažlivá, tak tady máme svatou obálku a dostali jsme se na stránky křesťanského obchodu Teofil.cz, což bych chtěl zdůraznit, jestli si vzpomenete na začátku téhleté prezentace, jsme měli živel mezi pornografickými časopisy a to, že komfort se tady nyní objevuje v podstatě mezi svatými předměty, já pokládám za velký progres pro českou nezávislou časopiseckou scénu a jsem rád, že jsme toho mohli být součástí a pomoct k tomu to dostat takhle, to blahoslavit celý. Tak to je reakce lokální a takhle to vypadá, když se snažíme někde publikovat venku, a takže zatímco venku se za ten projekt daří sbírat ceny, tak tady jsme pořád ještě jako na těch obchodech s tím křesťanským zbožím. Tohle to jsou obrázky, kde se snažíme jenom ilustrovat, jak je důležitý snažit se vyjet ven a nebejt vlastně tady zakonzervovaný, protože ten trh je malý a nás vlastně strašně zajímá to, jak se potkává ta česká scéna s tou cenou světovou a jak svým způsobem se dá měřit a my se domníváme, že tam patříme a takže se i snažíme nějakým způsobem být vidět a může to dospět až takhle daleko, kdy potom u nás vycházejí příspěvky v časopisech v Číně třeba, to je teďka příspěvek starý, já nevím, asi 14 dní nám to přišlo poštou, kde jsme vybraný v počtu nějakých 15 časopisů, který jsou nějakým způsobem zajímavý a my jsme za tohle to moc rádi. Je důležité objíždět různé akce, publikovat, přednášet, což konec konců děláme tady dneska, připravovat výstavy, což je tohle to je galerie budovy České spořitelny v rámci design bloku. Tohle to je ukázka z holandského Arnhemu, kde jsme měli přednášku právě o našem projektu asi před měsícem. To zase ne, to je tak 3 týdny a to je festival Facing Pages, který vlastně uspořádal takový víkendový setkání nezávislých časopisů z celé Evropy, vlastně z celého světa a kurátorsky to bylo zaštítěné, takže pořadatelé tohoto jako vlastně docela lákavého a nabušeného festivalu to postavili tak, že vybrali 25 časopisů z celého světa, které jim připadaly nějakým způsobem nejzajímavější nebo jako nejsvěžejší nebo nevím jaký a pro nám prostě připadla ta čest, že jsme byli mezi nima, tak jsme prostě vzali kombíka, jeli jsme tam a povídali jsme jim tam o tom, jak to děláme. A to jako bylo to dobrý, nebo takhle, to vypadá jako, že si z toho dělám srandu, ale bylo to pozoruhodný v tom, kdy jsme vlastně zjistili, že jakoby ta nálada na té jako evropské scéně těch nezávislých časopisů je nějakým způsobem podobná, že ty ostatní vydavatelé těch časopisů vlastně o nás vědí, aniž my bychom tušili to, že oni o nás vědí a najednou jako po určitý takový fázi deprese, kdy prostě se tady jako můžeme jako chlubit Teofilem.cz,
tak je takový jako příjemný zjistit, že je tady nějaká jako mezinárodně fungující, podobně naladěná komunita lidí, kteří uvažují o těch printových médiích v tom jako digitálním věku nějak podobně a řeší podobné problémy jako my a mají stejné jako očekávání jako my. Nám to dodalo spoustu energie tohle, protože vlastně my jsme tam zastupovali tu alternativní scénu a přijeli jsme tam a tam vlastně řekněme většina těch lidí a primárně těch speakerů nás vlastně znala a věděli, co děláme, věděli o nás, někteří z nich měli čísla, někteří z nich se omlouvali, že nemají všechny, že mají třeba jenom půlku, jestli bychom nějaký neměli, že by je dokoupili. A my jsme si vlastně uvědomili, jak je skvělý, že oni si uvědomili, že to spektrum těch časopisů je strašně široký. Že tam byly zastoupení a přednášeli tam lidi, kteří pracují vlastně primárně v komerčních médiích, což my nemyslíme jakkoliv pejorativně, ale bylo tam vlastně skvělý to, že on pracuje v téhle části toho spektra, ale zajímá ho ta alternativa, protože ví, že vlastně z té alternativy mnohdy ty věci potom do těch známějších komerčnějších věcí vystupují a stejně tak nás zajímají ty komerční média, protože je vlastně taky čteme v podstatě a jsme toho součástí a tohle to nás hrozně potěšilo. Tohle to je ještě jedna fotka z toho Holandska právě a tady se trošku dostáváme, to je takový odkaz na ten začátek, kdy Pavel mluvil o tom, proč jsme začali a že tady vzniklo jakýsi vákuum, že skončil živel, skončil hype a nic tady vlastně nebylo, ale my jsme se rozhodli, že něco takového budeme dělat. Tak tady jsme na fotce společně s Okolo časopisem a s Pedal projektem pro nás je to bylo velký zadostiučení v tom, že v té době, kdy jsme vlastně se tady sami snažili něco dělat, tak najednou se tady objevili další lidi a ta naše aktivita je nějakým způsobem inspirovala k tomu tyhle věci dělat. Takže my můžeme být vlastně víceméně spokojení. A tohle to je i slide, který jsme ukazovali v tom Holandsku, kde je vlastně ten živel, který vlastně nás nějakým způsobem inspiroval. Pak jsme začali my a po třech letech se vlastně přidal ten pedál. A tady se vlastně už blížíme k úplně samému závěru. To je jenom jednoduchý přehled těch aktuálních čísel, teda těch čísel, které jsme do téhle doby udělali. Pracujeme už na devítce v podstatě. Ta bude koncipovaná trošku jinak. Já nevím, jestli chceme něco vyzradit z toho nového čísla. Já nevím, teď když něco řekneme, jak to budeme muset udělat pak. Tak nic neřekneme. My pouze vám řekneme, že to bude trošku jiný než do teďka a věříme tomu, že to bude stát za to si to koupit. A teď jsme úplně na závěru. To je takový apel vlastně nejenom na vás, ale na všechny. On je 8, že se blíží čas večeře. My jsme si prostě říkali, aby každý se opravdu zvážil, jestli si vždycky musí dát ten guláš, nebo jestli je lepší prostě občas jako někoho podpořit, ten časopis si vlastně pořídit. My vám děkujeme za pozornost. A dobrou chuť. Pánové, já vám děkuju. Je to i výzva ke koupi, ty čísla se tady dají u dveří nejen prohlídnout, ale i koupit. Já bych vám rád dal možnost zeptat se Pavla Turka, Radka Siduna, jestli budete mít nějaké otázky na ně, tak můžete teď na mikrofon nebo po skončení této oficiální části programu. Pánové určitě zůstanou, dají si určitě na baru nějakou skleničku, třeba to pivo. A budete se jich moct zeptat soukromně, budete-li mít nějakou otázku. Nicméně já bych rád jednou začal. Nemáte trochu pocit, že děláte obsah pro médium, který už je ze své podstaty trošku zastaralý? Není časopis prostě už pase? Já jsem se nedávno zúčastnil, nebo je to asi rok, nějaký diskuse na téma plagát a pan profesor Solpera to zakončil tím, že plagát je mrtev. Není i časopis vlastně mrtev? Je to správný médium pro ten obsah, který děláte? My jsme vlastně tady o tom už mluvili v pátek, viď? A ty jsi říkal, že se mě na to zeptáš a já jsem se tak slíbil, že si to připravím a teď jsi mě dostal. Já to zkusím říct jinak. Velká část toho, co publikujeme, je ilustrace. A ta většina těch ilustrací vzniká na papíře. I když teďka jsme viděli nějaký pěkný iPadový záležitosti, ale to je pořád ještě okrajový. Ale vzniká to na tom papíře. Je to ta ruční práce a má to k tomu nějaký vztah a ta věc funguje
na tomhle tom materiálu a na tomhle tom médiu. A nám i přijde, že když to můžeš fyzicky vzít do ruky, třeba konkrétně u té ilustrace, tak tam získáváš něco, co se třeba na té obrazovce vlastně ztrácí. Že je to přirozený, že to je vlastně přirozený, že stejně jako to na tom papíře vzniká, takže to na tom papíře i publikuješ. Tomu rozumím, ale vy se tím stáváte otroci dotací a žádostí o granty, protože jinak není taková poptávka po takovém časopise ze strany čtenářů, aby se to zaplatilo i bez toho, bez té podpory. No tak já myslím, že my už jsme toho otroctví byli za prvý zbaveni, v podstatě jako skoro všechny ty kulturní subjekty. A já mám pocit, že to je stejný jako jak do to médium chápe. Já mám knihovnu, ty máš knihovnu a ty věci tam nějakým způsobem jako dáváme a máme pocit, že tam patří. A nevím, to je možná otázka tady na lidi, jakým způsobem fungují, jakým způsobem, jestli třeba, já nevím, jestli se někdo dělá bookmarky zajímavých věcí ve browseru, který kdy viděl a pak se k ním vrací a jestli to převažuje nad tím, než si člověk vezme nějakou hezkou knížku nebo časověz, který mu se vrátí a chce si jim prolistovat, jestli to takhle funguje. U mě to nefunguje, já ten internet trávím tak, že to jako projde, zmizí to a ztratí se to v té věci a pak to možná někdy přes Google najdu a někdy už ne. Ale prostě pokud mám nějaký zájem a chci si to nějakým způsobem uchovat, tak můžu maximálně tím bookmarkem, anebo tak, že se to vytisknu. No, já nebudu zastírat, že to, co děláme, je nějakým způsobem zastaralý. Že to nemá našlápnuto na to být to ekonomický úspěch. Vzhledem k tomu, že jsme se rozhodli, že budeme jako mapovat to, co se tady jakoby děje v ten nějaký daný okamžik, tak mám pocit, že zrovna proto je ten časopis jako vhodný médium už jenom z hlediska archivu. Protože jako mohli bychom dělat web, ale ten bychom nemohli dělat takhle, jak ho děláme. Ten bychom museli dělat nějakou, řekněme, jako blogovou formou nebo nějak jako úplně jinak. Ale každý ten komfort je jakoby časový řez vedený jako v určitou dobu, každý půl rok od toho roku 2008 až do teďka, podle toho, jak se ty materiály scházely a jak máme pocit, že to v tu dobu bylo nejlepší možný udělat z toho, co se nám sešlo. A to je přesně to, co z toho časopisu zůstane, jako ten archiv dál, a je to něco, co je hrozně problematický vytvořit na webu, jako takovejhle jako řez tím časem. A to je jako třeba pro mě něco, co jako já mám na časopisech nebo na tištěných médiích rád, že tam ty věci se potkají a já právě jak zmizí ten aspekt toho hypertextu, tak se tam vlastně konzervuje něco, co je spolu nuceno existovat něco, co už v tom digitálním světě nejsme zvyklí, že by mohlo být pohromadě. Díky. Má někdo nějaký dotaz na Pavla Turka nebo Radka Siduna? Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tou inzercí vlastně, že jak jste se rozhodovali o tom, jestli tam bude nebo nebude a vlastně jakou vůbec tam jste schopni dostat a nemusí to být úplně přesný, ale aspoň tak jako... Teď to odhalím úplně, jo. To jsou v podstatě, ta je snad jediná výjimka, což nám tady naše průšní dary na mě když tak poradí, že by to byl někdo, kde by to byl jakoby komerční subjekt, to je zbytek jsou incidenti všichni naši kámoši. A je to opravdu tak, že já prostě zvednu telefon, napíšu mail a řeknu, hele, prostě schájeme nějaký prachy, potřebujeme do tisku a je to fakt blbý a dej si inzoš, jako tobě to jede a on jde a dá si inzoš, jo. Ale tím, jak se, ale to je hrozně těžký, jako že se řekne jako nekomerční a nebo jako takový jako subkulturní projekt, tak jako jakým způsobem se k týhle tomu tak silnému komerčnímu prvku tvářit, jak s tím nakládat, tak my to řešíme tak, že černobílá inzerce je všechna pohromadě na konci, což je vlastně zároveň i docela zajímavá galerie, že vidíš, kdo tě podporuje, že kdo vlastně, jako který ty lidi se toho týkají.
A když teda jako se někdo fakt plásne přes kapsu a dá tu barvu, tak ten teda bude jako bude mezi těmi ostatními materiálama, ale já myslím, že barvy za celou tu dobu byly asi dvě, takže zatím nám to jako nějak nenarušilo. A kdyby třeba někdo opravdu chtěl si nějaký barevný inzerát dát, tak tomu se můžeme domluvit samozřejmě. Mě právě zajímalo to, že jako řeším jako podobnou nabídku, jestli jako by dá tu inzerci, anebo jít třeba do té elektronické formy, jako, kde už to není tak nákladný na ty peníze. Jako, jestli si myslíte, že třeba by si vás lidi kupovali na iPadech, nebo takhle, jako, když už je to celosvětový, nebo to, jako, jestli jste to zvažovali třeba, nebo... Já nevím, já moc neznám lidi, kteří mají iPady, jako třeba v Čechách speciálně. Jako, jo. A ta situace taková jako opravdu jako je, jo. Navíc ten systém těch publikování těch dat vlastně není moc dokonalej, vlastně pořád to ještě nefunguje, ty zařízení nejsou a to je jako to je ta technická stránka věci, proč jako já mě to nepřijde nějakým způsobem zajímavý a když odbočím od těch primárních důvodů, o kterých jsme tady mluvili, hlavně Pavel. Hlavně já mám pocit k tomu iPadu, že jako co třeba já vím jako jaká je hustota iPadu tady u nás v Čechách a mezi jakou skupinou lidí to je, což jsou jako většinou jako lidi s většíma příjmama z nějakých jako řekněme fungujícího biznesu, když vidíte, já nevím, jako když v podstatě když jsou záběry ze sněmovny, tak celá sněmovna asi má tak iPad jako a to není publikum komfortu, si myslím, jo. Má někdo dotaz? V tom případě, pánové, já vám děkuju, že jste přijali nabídku zúčastnit se semináře a děkujem, že jste přišli a vás ještě jednou upozorňuji, že celá komfortní série je k nahlédnutí a k prodeji u východu z konferenčního sálu Hubu Praha, ve kterém se seminář dnes uskutečnil. Děkuju.